Společnost Unique Therapeutics představuje webový portál Unique Therapy pro lékaře. Pokud navštívíte adresu Unique Therapy App Doctors Dashboard, dostanete se na tuto stránku, kde se dole budete moci zaregistrovat pro nový účet. Nyní, jakmile vyplníte všechny své údaje, vytvoříte si svůj účet. Nicméně budeme vás muset schválit, takže to může chvíli trvat, než se tak stane. Obdržíte e-mailové oznámení, že váš účet byl úspěšně schválen. Poté se sem můžete přihlásit. Toto je vaše nástěnka. Máme zde pacienty a e-shop, který navštívíte a přihlásíte se do něj pomocí stejných přihlašovacích údajů, jaké jste použili pro přihlášení do doktorského webového portálu. A můžete přidat nebo přiřadit pacienta. Pokud už máte pacienta, který si stáhl aplikaci a vytvořil si v ní účet, pak si ho zde můžete přiřadit k sobě tak, že zadáte e-mailovou adresu vašeho pacienta, která je spojená s jeho účtem. Pokud je váš pacient nový v Unique Therapy, můžete ho přidat zde. Pokud je pacient s vámi a je schopen podepsat dokumenty na vašem počítači, pak stiskněte ano. Pokud s vámi nejsou nebo nemohou podepsat pomocí vašeho počítače, pak můžete skopírovat odkaz zde a sdílet ho s nimi, aby si mohli stáhnout mobilní aplikaci Unique Therapy a vy s nimi takto můžete projít procesem onboardingu. Pokud je váš pacient přítomen a může elektronicky podepsat pomocí vašeho počítače, můžete ho zaregistrovat zadáním jeho údajů a poté ho nechat přečíst a odsouhlasit dohodu o informovaném souhlasu tím, že ji dole elektronicky podepíše. Ujistěte se, že kliknete na uložit pro podpis. Poté udělejte totéž pro souhlas se zpracováním osobních údajů, což je pro GDPR. Jakmile jsou podpisy uloženy, můžete odeslat dokumenty a poté začít přidávat všechny údaje o pacientovi, jeho jméno, adresu, datum narození a tak dále. Zde jsou k dispozici některé základní zdravotní otázky. Jakékoliv informace o alergiích můžete přidat vyhledáváním podle jména nebo kódu. Dále doplňte informace týkající se kouření, konzumace alkoholu a případných závislostí. Pokud pacient v minulosti podstoupil 1 či více operací, prosím, uveďte je zde včetně data provedení. Jestliže má pacient stanovenou 1 či více diagnóz, můžete je sem rovněž zadat s příslušnými daty. Pokud utrpěl jakákoliv zranění, mohou být zaznamenána také zde. Vaše profesní informace by se měly objevit rovněž v této části. Prosím, potvrďte, že dokumentaci podepsali zde ve vaší přítomnosti. Dále je zde také sekce týkající se subjektivního stavu. Jedná se o obecné otázky, které budou sledovány v průběhu času a umožní vám i pacientovi sledovat pokrok, kterého dosahují. Posuvník se používá poměrně snadno a je to stupnice 1 až 5 pro většinu otázek a stupnice 1 až 10 pro bolest. Můžete popsat veškeré hlavní problémy, které souvisejí s jejich onemocněním, konkrétně ty, u nichž by mohlo být konopí nápomocné. Dále uveďte, proč bylo konopí vybráno jako podpůrná léčba pro pacienta. Prosím, shrňte svou analýzu subjektivního stavu a aktuálního stavu pacienta. Je zde také sekce pro objektivní stav, kam vyplníte a zaznamenáte podrobnosti o lécích, které pacient užívá. Dále zaznamenejte, které léky Unique Therapeutics jste doporučil a spolu s dávkováním. Prosím, zaznamenejte stav očkování pacienta proti onemocnění COVID-19. Dále je potřeba zaznamenat informace o výšce a hmotnosti pacienta. Na základě těchto údajů se pak automaticky vypočítá a zobrazí jejich BMI níže. Nezapomeňte prosím zaznamenat krevní tlak pacienta, jeho tepovou frekvenci, puls, zrakovou ostrost a také aktuální stav jeho sluchu. Podrobně uveďte veškeré stížnosti, které pacient může mít obecně a konkrétně ty, které se vztahují k oblasti hlavy, trupu, břicha, horních končetin, dolních končetin a zad. Máme zde také vyhrazenou sekci, která se zaměřuje na konkrétní symptomy, jež jsou pro nás zajímavé. Tyto symptomy by mohly být potenciálně přínosné pro léčbu s využitím konopí. A pokud pacient vybere jedno z těchto políček, obdrží následně druhý dotazník k vyplnění. To vám a pacientovi umožní podrobněji sledovat pokrok a zaznamenat, jak jim naše produkty mohou pomoci. Zadejte prosím svá doporučení sem a stiskněte odeslat. Nyní, jakmile odešlete formulář, pacient se vám zobrazí na přehledové obrazovce, jak to zde vidíte. A teď vytvoříme pro pacienta předpis. Vyberte produkt z rozbalovacího menu. Tyto recepty jsou nezbytné pro pacienta, aby získal přístup k produktu s vysokou potencí THC, jelikož vyžadujeme, aby byl recept připojen k jeho účtu, než mu budeme moci produkt odeslat. Prosím, připojte zde svůj podpis a poté jej můžete uložit a odeslat recept do systému. Jakmile je to hotové, můžete si jet úplně dolů na stránce, kde se vám to zobrazí.
Pro své vlastní záznamy si zde můžete stáhnout PDF kopii tohoto předpisu. Takto to vypadá. Předpis naleznete také v sekci dokumentů pacienta. Pokud nahráváte pacientské dokumenty do sekce výše, ujistěte se, že je anonymizujete odstraněním všech identifikačních údajů. Nyní, pokud kliknete na zdraví, uvidíte podrobnosti o pacientovi. Klikněte na seznam průzkumů, abyste viděli všechny průzkumy, které pacient vyplnil. Pro zobrazení nejnovějšího průzkumu a stavu pacienta klikněte na nejnovější stav. Budete si to moci také stáhnout jako PDF dokument. Klikněte na Znovu vyplnit průzkum. Až se příště uvidíte s pacientem, umožní vám to znovu vyplnit náš průzkum. Pacient bude moci průzkum vyplnit i ze svého telefonu. Nicméně není tak podrobný jako ten na webu lékaře. Prosím, povzbuďte pacienty, ať dotazníky vyplňují pravidelně. Nyní se pokusíme přiřadit pacienta. Opět, jedná se o pacienta, který se již dříve zaregistroval v mobilní aplikaci Unique Therapy. Pokud zadáte e-mailovou adresu pacienta, kterou použil k vytvoření svého účtu, pak si ho můžete připojit jako svého pacienta. Máme také možnost změny jazyka, ale v tuto chvíli jsou k dispozici pouze angličtina a čeština. Nyní, když jsme s tím hotovi, můžeme se odhlásit. Děkujeme vám za váš čas a pevně doufáme, že se u nás brzy zaregistrujete.